Teď je 5:21 a já pořád přemýšlím, jak pojmenovat to, co spojuje jednotlivé příspěvky nebo témata dnešního ranního setkání v programu Českého rozhlasu Dvojky. Myslím si, že to je třeba přátelství. Víte, ta zpráva o tom, že 11. ledna v neděli odpoledne ve svém domě na Slovance u Stochova zemřel fotograf Karel Kestner, neplnila kulturní stránky novin, protože Karel Kestner jako výjimečný člověk a fotograf žil v ústraní. Byl to člověk, který se nedral o to, aby jeho jméno bylo spojováno se všemi jeho fotografiemi, jak se kde objevují, a bohužel tomu tak často není. Ty fotografie žijí svým vlastním životem, ale kdo Karla Kestnera znal a kdo poznal jeho rukopis jako fotografa, kdo ho poznal jako člověka, tak ví, že jsou to jeho fotky a to jméno by tam sice z hlediska právního být mělo, ale pro ty, kdož Karla znají, tam ani být nemusí. A pro všechny ostatní, Karel vždycky říkal, mám radost, když se ta fotka líbí, když se povedla, když něco vypráví, a na mé jméně ani nezáleží. Naše cesty s Karlem nespojila náhoda, štěstí nebo osud, ale jedna moje letní návštěva v Kytlicích na chalupě u Miroslava Horníčka. Probíral jsem se jeho portréty z různých let a potom jsem potichu ukázal na dva, které se mi zdály být nejlepší. Miroslav Horníček na nich byl svůj, přirozený. Jistá míra, nutná míra stylizace neškodila. Spíš naopak, byl to on, jak jsem ho poznal a měl jsem ho rád. Takový tiše přemýšlející, ale s chytrýma očima, které mu zůstaly zvídavé a rozpustilé. Miroslave, tohle jsou fotky, které se mi líbí. Stál jsem nad fotografiemi a přemýšlel, čím mě vlastně tolik oslovili. Byl jsem jako v pohádce o Pyšné princezně, kde jiný Miroslav, král, poznává sám sebe před jedním z malířských pláten. Miroslav Horníček se nad těmi vybranými portréty pousmál. To ovšem, zdůraznil, máte vkus, Roberte, páč, ty jsou od Kestnera. A tohleto ty jsou od Kestnera znělo v tu chvíli jako vyznamenání. Spozornil jsem, protože to jméno Kestner už jsem někde slyšel, ale nemohl jsem si v tu chvíli vzpomenout. Známe se už dlouho, pokračoval Miroslav Horníček, s tím byste měl, Roberte, něco natočit. Je to kamarád a umí. Bydlí na Stochově u Lán a vydal pěknou knížku. No a v tu chvíli mi to došlo, protože před očima se mi objevila černá obálka knížky Podoby známé i neznámé, knížky fotografií Karla Kestnera, kterého jsem tehdy ještě osobně neznal. Na té obálce byl charismatický Bohumil Hrabal, bíle vousatý Jan Zrzavý, měkce něžný pohled Jaroslava Seiferta, taky úsměv Jiřího Koláře. Já jsem tu knížku dřív, než jsem si ji koupil a než jsem ji potom od Karla dostal, zamiloval. Třeba pro knír malíře Františka Grosse nebo pohled Kamila Lhotáka někam daleko, kam nevidí nikdo z nás. A co teprve laskavé oči sochařky Zdenky Fibichové. To je knížka, k níž se utíkáte poměrně často, protože je vám s těmi fotografiemi moc dobře. Natáčel jsem tou dobou taky s paní Zdeničkou Nepilovou a když jsem byl u ní doma v Podolí, docela automaticky jsem si vzal do ruky jeden z portrétů jejího muže. Díval se na mě dobráckou tváří z každého koutu pokoje. Ano, rozumíte, ten portrét tam byl jenom jeden, ale nutil člověka, aby se otočil, aby se na každém místě ohlédnul, aby si s Františkem Nepilem na té fotografii povídal, aby mu naslouchal. A protože nevěřím na náhody, ani mě nepřekvapilo, když mi paní Zdena Nepilová řekla, že i tahle fotografie je od Kestnera. No a pak jsem měl tu čest a možnost poznávat Karla Kestnera taky jako přítele a kamaráda. Poznávat ho znamená víc, než jenom prohlížet jeho fotografie. Procházet se s ním podzimní Lánskou oborou, mlčet do sluníčka v horkém létě na zahrádce jeho domu. Karel byl jako fotograf taky na mojí svatbě. Poznávat Karla Kestnera ale znamenalo taky usínat v malém pokojíčku vedle jídelny po vydatném obědě jeho paní, která dělá skvělou danší nebo kančí a vůně omáčky vás pak doprovází až do Prahy. Vážím si toho, že jsem mohl Karla Kestnera poznat jako přítele. A právě tenhle dar umění být přítelem zřejmě Karlovi hodně pomohlo, když probudil v tom technickém vynálezu fotografie život. Jak to napsal publicista Jan Boněk? Karel během života, když si usmyslel, on byl samouk jako fotograf, že bude fotografovat velké osobnosti české kultury a hlavně lidi, které měl rád, tak dostat se jim do soukromí, to nebylo vůbec jednoduché. Ale on vsadil na jednu kartu. Vždycky přinesl tomu, koho chtěl fotit, hotové snímky. Některé se později objevovaly na obalu nejrůznějších monografií a požádal o doporučení k někomu dalšímu. Taková tichá pošta. A Karlovi to vycházelo. Ta jeho kolekce má
přes 150 položek, úžasných snímků, které mnohdy překračují rámec práce profesionálních fotografů. V tom má Jan Boněk pravdu. Je to kulturní dědictví tohoto národa. Je neopakovatelné a bohužel ve své úplnosti málo známé. Je škoda, že ten, kdo ho vytvářel, fotograf Karel Kestner, už není mezi námi, ale díky těm fotkám, tady Karel, snad to nezní jako kliše, zůstane navždycky. Když jsem před hodinou mluvil o fotografu Karlu Kestnerovi, e-mailem mi za to poděkoval Václav Odvářka, spoluautor posledního velkého rozhovoru pro novostrašecký měsíčník s Karlem Kestnerem na konci loňského roku. Rozhovoru, v němž Karel Kestner mimo jiné ke svému focení říká: doma se cítili ti, kteří jsem fotil, dobře, sebejistě. Je prostě ve svém prostředí, kam patří. Osobností je dnes velmi málo. Celebrity fotí kde kdo, bulvár má velkou spotřebu, ale já jsem pyšnej, že jsem nefotil nikoho, za koho bych se musel stydět. Jsou to lidi, kteří něco dokázali. Nejsem fotograf, byl jsem spíš poutník po lidech, kteří mi za to stáli. Fotil jsem slušné lidi. Jejich díla nepodléhají vlivu módy a jsou nadčasová. Ani nemuseli být slavní. Existuje tolik lidí, o kterých vůbec nevíme, co všechno dokážou, kolik toho umí, jaké mají znalosti. Horníček mi jednou řekl: nejsem slavný, jsem jen profláklej televizí. Karel Kestner, když zemřel prezident Václav Havel, napsal jsem článek o tom, že jsem se za Karlem vydal do Lán, tak jestli dovolíte, tak bych ještě malou část z něj připomněl. Když si přijdeš pro cukrový, Pražáku, volal mi tehdy kamarád Karel Kestner. Karel je lánský, narodil se na Lánech a bydlí nedaleko odtud ve Stochově. Budu ti vyprávět, jak jsem ho fotil. Ty jsi byl za ním na zámku? Ptám se nedočkavě, zatímco mi paní Kestnerová vysázela na talíř 14 druhů své předvánoční cukrářské píchy. Politiky nefotím, co pak mě neznáš? Durdí se na oko tenhle celoživotní lánský patriot. Spíš lánský čumák, uvede to na pravou míru Karel. Gávlovi mě pomohl ještě před listopadem Franta Nepilu. Vzpomíná, jak si ho nejprve prověřil spisovatel Ivan Klíma. Přijedete na nábřeží, Václav nastoupí a vy pojedete za námi. Škytal jsem v trabantu přes celou Prahu až na Hradčanský náměstí. Domluvili jsme se a fotil jsem ho u něj doma. Musel jsem to udělat rychle, na nic nebyl čas a tak jenom povídám, jako když tu nejsem. Ale za chvíli, když Václav Havel telefonoval, jsem ho poprosil: podívejte se mi do objektivu. Jako dneska ho vidím, jak mi povídá: porušujete dohodu, nemám si vás všímat. Člověče, mě už tenkrát napadlo, že si stojí na tom, aby se drželo slovo. Na zámek jsem už ale za ním nešel, nechtěl jsem se připomínat. Viděl jsem ho v autě, když jezdil kolem. Pustili ho k volantu. To bylo jinak než za Husáka, směje se Karel Kestner. Ten už tak špatně viděl, že mu to půjčili jenom u bažantnice tady na Lánech a to jsme se mu všichni kliděli z cesty. Podívej, otvíráme album starých fotografií a pohlednic. Karel Kestner, domácnost pana prezidenta, Praha, Hrad. Čtu si na zažloutlém pozdravu z ciziny a tady podpis Alice Masarykové. Vzácná rodinná památka. Ona totiž na Lánech pracovali oba Karlovi dědečkové, ten z máminy i z tatínkovy strany. Jeden byl kočí a druhý původně krejčí, ale na zámku telefonista s jedním telefonem a rukama pro všechno. U nás doma, vzpomíná Karel Kestner, se vždycky říkalo, že taková demokracie, jakou zažil děda za Masaryka, už asi nebude. Věříš mi, že jednou chtěl pan prezident někam kočárem, ale když mu řekli, že Kestnerovic jdou tancovat, nezlobil se a kázal pro auto? Děda se to ale včas dozvěděl a z tancovačky nebylo nic. A pro tátu s bráchou si na Lány nechal Masaryk posílat, když promítal grotesky. Kde jsou kluci? Ptal se. Bavili se tak dobře a nahlas, že to vždycky vzalo všechny kolem a pana prezidenta především. A s tou demokracií dneska je to jináč. Dneska už si zase každej dává pozor na to, aby neřekl něco, co sám nechce slyšet. Karle, to je moudrý. Dneska už si zase každý dává pozor na to, aby neřekl něco, co sám nechce slyšet. Viď? To není ze mě. To je Horníčkovo. Připomněl mi tehdy Karel Kestner další z galerie vzácných fotografických přátelství.